Díky. Potom až. Řekni nějaký pozdrav. Pozdrav, pozvánku na večer. Ano, krásný masopustný dopoledne. Jsme na jezení. Přestalo pršet, super zabava. Pokračujem dál. Ano. Jaký je to? Co? Erotický motýl. Nějaký pozdrav do toho? Je? Pozdrav. No, jako. Tak začali jsme svížně od rána, teprve začínáme, to se teprve rozjede všecko. Ano, je to, chce to nějaký ten život a budíš ještě, aby požili a bude to všecko v pohodě. Večer to vyvrcholí pochováváním basy, kde máme připravený bohatý program a všetci jsou zváni. Výborně, díky. Pre potanečku, tak nám nalej kozalečku. Za vše pěkný děkujem, blahobytí vyčujem. Thank you.
psi, domácí i cizí, zdejší i přespolní. Oznamujeme všem truchlivou zprávu, že nám zemřela stařinka Basi. Nedivte se, že se nám uděra tak ztratila a navždy nám odešla. Vždyť sami nejlépe víte, co se jí všetuláci našeho stali. To bylo nějakýho hraní. Ohledání mrtvoly provedla naša vyhlášená lékařka, doktorka Věrka Brabcová, a zhledala, že zemřela vyčerpání. Stařence Base přejeme lehké odpočinutí a mozekantům navrhujeme, aby si koupili Basu novou, ať nejsme na rok bez mozeku. Nyní bude následovat kázání, které nám přednese tady náš přítelské jáhem. Ono to má takový svůj rituál. Dnes bude následovat kázání svaté Celestýny, ctitelky všetulského nápoje ze slzí hojně pěstované rostliny Prunus spinosus, neboli trnky. Všechny všetuláky srdečně zdraví a vyřizuje tyto pozdraví. Boženka Štěpánková oznamuje lásku všem chlapcom u mostku, že tam spravuje svoju malebnou chalouku, že preju velice potěší, když tam mládenci spalí procvičí. Strec Janalík František se strécem Ločko Karlem se pořád tak osmévajo, oznamujo všem šetulákom, že se stala novina. Postihla je stejná zlomenina. Už kvůli tomu i klub založili, kdo by se chtěl přidat, má se jich zeptat, jak takovou frakturu pořídití, že oni na to odborníci jsou. Teta Hudečková oznamuje lásku všem informačním službám, že činnost svoju o rešerže rozšířila a otvírací hodiny všetulského infocentra prodloužila. Paní učitelka Sadilová dává Jarkovi Brázdilovýmu naučení, aby se v Rusavě v zimě nekoupal, že to není zdrávo. Dále se oznamuje láska k starším, že v novém roce zbylo mnoho placení mladším. Oznamuje se láska od přítele střechy, že Lojčíkův pes zase dostal v letě. Oznamuje se láska od Loučky Jirky, že si máme dát pozor na dcerky. Tolik je dnešního svátečního čtení. Hlava holá, lebeň prázdná, verš první a poslední. Dominus vobiscum. Lectus spiritus. Et in saecula in semper. Saecula saeculorum. Amen. Odpočívej v pokoji. Všetulští stréci, tetky a pany taky.
tyto tlaky. Všetci, co se tu navalili jako amper. Ti zasloužili na krkáme. Ukázala se zář polární. Jana Hegerová je teď na druhé základce velká paní. Všechny dětská učka pěkně zdraví. Strec Heger obchází tetiny s barikem. Před zamištěná výsa se všetůským odborníkem. Spyslat se a odpočívej v pokoji. Senek Kuba se u hradní stráže nechal cvičit v obraně. Prej položil základ všetuského obraně. Neby to, lojčíci teď nemůžou spávat. A nezase jim bude dávat. Teče voda v Rusavě. Milan Rektoříková ve všetulách kanca. Už bych chtěl kandidovat na poslanca. Strec Karol nechce měč z mladých měšťáky. Místo ten bolí na zahradě sadit zemáky. Žaneta nám výslovně praví, že stará láska ze všetulské školy nikdy nezastaví. Strec Urban si myslí, že chodí do hospody inkognito. Že chodí na výzvědí každý víto. Teta Jana Hybnerová by se chtěla vdávat. Kdyby se nebude o chlapa starat. Teta Zdena Rektoříková chce najít lektvar mládí. Teta Fialová dbá na svoju postavu. Chodí na Máze Holešovské a pak Máze Šohajů hlavu. Teta Přívarová praví, ve všetulách to má jeden háček. Musí cára posvědět, že tu nemáme žádné zámek. Strec Pepe Čenkyřík rodinné podnik nepodporuje. Teta Herodesová nechtěla koláč do soutěže dát. By za další zástěru nemusela prát. Spisla se a odpočíve v pokoji. Odpěšen a namáhajem moji. Strec Kubica chtěl měj ve jméně fond. Aspoň hraje na sasovon. Alenka Brázdilová se ve přetulách necítila. Strec Šenkyřík Petr, aby se všetulákom zavděčil. Sud dobrého vína jim pořídil. Teta Ševčíková má v tom jasno. Jako všetulská královna chce své služebnictvo. Na papíroky! Valentovi demonstrují mladí. Jak mají chodit zamilovaní. Strec Olšina, než by sadil řádky. Do nových pořád píše články.
Amerika, Německo, Čína nebo Anglie. Teta Boža Minářová, že bazény zrušili, nadává na lázně. Kdo jí za to může, až na každé živárně kupuje koupaliště. Teta Janulíková drží jen do zkrátka. A kde ho mě ráno mála. Spisla se a odpočíme v pokoji. Potěšte na dále moji. Teta Jurášková místo šíří. Magda Evelová, Hranilová, Věra, Zdarkovo, Milo. Spolužáci Gracie, Chodíro. Teta Jiřina Nováková, Jemlska, Praporu. Už dostala pořádku zálohu. Teta Konečná, lipuje si velice. Že to ve všemu láží je více. Jakubčíkovi, co se děje v divině, aby věděli. Šedláci suší hubu velice. Karla Lučíková neuvolní koruny více. Stres, řeka večerka, jak šetulské hospodské. Dají jen pre šetulákov širý večer. Stres, loučka rozumí každé straně. Veselou společnosti vždycky najde. Teta Loučková jezdí všude po světě. Vyzvat se a odpočíve v pokoji. Potěšte na náhle boji. Věrka, doktorka, teď na odpočinku sluje. Ona není stará, ale hodně pamatuje. Manžel její Pavel všeho si všimne. Po obědě si rád přijmne. Teta Kupková je ve všetulách velká paní. Jste to málo. Stres, Petr Rektořík prožívá ještě líbánky. Pak máma se na to už zloží taky. Stres, Seifert to od pan mámy doma schytal. Že ju mamá špatně chytal. Teta Seifertová se na politiku nemůže ani dívat. Na prezidentku pre bude kandidovat. Teta Katrňáková všem kovářům zradukuje. Ve všetulách zubní kliniku zařizuje. Lidi zlatí, zač to stojí. Že stres horňáky doktorovýho vsa za hudná a honí. Teta Hudečková Maruška mohla jenom sní. Že na ní dnes zůstane suchání. I technické služby Holešov SRO jsou v pozoru. Když jim teda ukazuje, jak mají dělat robotu. Spisvat se a odpočíve v pokoji. Pod těžkem a namáhavém boji. Teta Vyklíková, aby slepky ptačí křivku nedostali, dává jim medicinu a dobeřině malí. Pepa Miklík je sokol dravý. Velmi za souce létává se všechny do okrály. Stres Miklík, aby svůj melonový víno navýšil. Furt rukno jazdy na chladra narozil. Spyslal se a odpočíve v pokoji. Potěšte a náhle boji. Kam s ní pácne. A dodej jim útěchy znovu vzkříšení nebožky. Tancovat dále nevím ještě dnes, ať z tého skutku brzo vyjde celá ves. Buď vůle tvá, jak dneska, tak i zítra, neboť za to půjde.
jen na popelec časně zítra. Baso našu ležící vzkřiznám na pár hodin, když tu vidíš tolik spořádaných rodin. Odpust nám naše staré hříchy, vždy to byly jenom staré cíchy, jakož i my odpustíme každý po jeho hrobe. Neuboď nás v půstě v žádnou tancující bandu a dopřej nám ještě toto popeleční srandu. Dopřej nám ještě radosti a hodovního kvasu a vzbuď nás ještě na 5 minut našu milovanou panu Palasu.
prosím nyní, abychom, protože je to obrovská událost, pohřeb naší stařenky Basy, a Basa byla odjakživa celým srdským srdcem šetulačkou zajetou, tak prosím všechny, bylo by jako úctyhodné, abychom jí tady zahráli šetulskou hymnu a zaspívali. Poprosím všechny, abyste povstali a společně s námi se